Pred 5 dňami otriasol Slovenskom čin mladého len 19-ročného muža, ktorý svoju nenávisť voči LGBTI plus komunite a židovskej komunite zhmotnil do krutej popravy dvoch ďalších mladých ľudí. LGBTI komunita vyzýva mlčiacu väčšinu, aby prestala byť ticho, a taktiež vyzýva ľudí, ktorí sa k nej alebo s ňou identifikujú, aby sa k nej aj verejne priznali. Ako je to však náročné a ako to majú títo mladí ľudia, ktorí na to nemusia byť ani pripravení, vlastne zvládnuť, povedať to blízkym, ako by mali tí blízky zareagovať, ako by malo reagovať okolie. Tak o tomto všetkom sa budeme rozprávať dnes v Analýzach 24. Vítam však aj poslucháčov 24 podcastu. Ja sa volám Mária Elvediová a mojimi dnešnými hostiami budú David a Michal Vaničkovi, ktorých možno poznáte ako influencerov, ako spisovateľov, ako ľudí, ktorí sa venujú detským hračkám, deťom. Poznáte ich viac ako dva tátové. Michal, David, ja vás veľmi srdečne vítam. Ďakujem, že ste prijali dnešné pozvanie a že ste si našli čas vo vašom naozaj nabitom živote, pretože život s dvoma deťmi je, ako všetci vieme, veľmi, veľmi chaotický. Ale poďme teraz k tej serióznejšej téme a tej vážnej téme, že teda spomínala som, že sa to stalo na Slovensku pred 5 dňami. Ako ste sa to dozvedeli a tie vaše prvé myšlienky a pocity boli aké, keď ste sa toto dozvedeli, že taká tragédia sa vlastne u nás kúsok od Česká odohrala? Zdravím vás ze Staré Boleslavy. My jsme se to dozvěděli v dost vlastně pro nás nevhodnou situaci, protože jsme natáčeli jedno takové komické video, takže se od nás takzvaně na place očekával optimismus a radost a v tu chvíli začaly chodit první zprávy z médií, co se odehrálo před klubem Tepláreň. A ta moje první reakce byla, řekl bych, jako srovnatelná s jakýmkoliv zásadním, krutým, tragickým činem, který se odehrává ve světě, ale úplně jsem si vlastně v ten první moment nedokázal představit nebo domyslet ten přesah. To přišlo až později. Dobrý den. My jsme natáčeli to ráno a vlastně jsme museli přepínat, protože já myslím, že ta událost nás zasáhla víc než jsme možná čekali, nebo víc než třeba i já jsem čekal, protože já funguji ve společnosti, v práci, ve škole, co jsem chodil jako gay od svých nějakých třeba 16 let, takže to je pro mě 17 let je tohleto naprosto jako normální, absolutně jsem s nikým nikdy už potom neřešil, že by s tím měl mít někdo problém. Nebo jsem vlastně jsem to rovnou nepředpokládal, nebylo to nic, co bych měl komukoliv vysvětlovat. A najednou se vlastně jako stane takováhle krutá věc. A já jsem říkal sakra, to vlastně jako je to částečně, je to jako, nám to taky ublížilo, že jo? Co kdyby se to stalo nám? Teď my, když jsme byli ve věku těch chlapců, tak jsme taky se chodili bavit mezi ostatní a tak. Takže my si myslím, že nás to zasáhlo hodně, přestože se to nestalo v Česku, ale na Slovensku, ale to je pořád blízko, že jo. Ale myslím, že nás to překvapilo negativně hodně. Já bych ještě dodal, že ty dny, které teďkon následovaly, jsou pro nás tísnivý a že si myslím, že jsou tísnivý pro všechny, kterých se to týká, ať už jaksi přímo, protože jsou queer, a nebo nepřímo. Jsou to třeba rodiče gayů a leseb, nebo to jsou jejich blízcí přátelé. Ten dopad na společnost je obrovský a možná si to divák, kterýho se to netýká, nedokáže představit, ale nemáme z toho dobrý pocit, rozhodně ne. Ty dny jsou v takový jako temný mlze a najednou svoboda nebo svobodný život v západoevropské společnosti dostal takovou tvrdou ránu, kterou jsme si mysleli, že už, že takhle silný předsudky s takhle tragickýma následkama, že už se to nikdy tady přece nemůže odehrát, že už jsme jako společnost dál. Ano, tak podobný pocit z toho mám aj já, lebo člověk tak nějako, aj keď je, dajme tomu, hetero, tak cítí, že nějaká ta istý druh toho zlého v ľuďoch je, že sú xenofóbni, sú homofóbni,
Ale človek si nepredstavuje, že to vie dosiahnuť až takejto hranice, že môže niekto z takejto nenávisti proste prísť a zastreliť toho druhého človeka. Čiže áno, že tá rana bola podľa mňa nielen v tej LGBTI plus komunite, ale aj pre všetkých rodičov, lebo piplete tie deti tých 20 rokov a zrazu ktokoľvek príde. A ja netuším, že či mohol vedieť, že sú to práve členovia, ktorí sa akože identifikujú takto, alebo to mohli byť hociakí vlastne ľudia. Čiže aj to rozoberajte možno s vašimi kamošmi, ktorí sú v tejto komunite, alebo aj s inými, aj normálnymi susedmi, rodinami. Ako to teraz je u vás? No, já si myslím, že to tady v Česku zasáhlo lidi, kterých se to týká především. A mně se jako, když to upřímně řeknu, tak se mi nestalo, že by jako mi napsal někdo z našich známých nebo ze sousedů, ty jo, tak tohle je drsný, jak se cítíte, nebo může vám nějak pomoct. Tak to se nestalo. Myslím si, že si to, jako ne, že si to neuvědomujou, že nás to zasáhlo tolik. A že pro ně je to prostě vražda z nenávisti, určitě něco, co musí odsoudit, ale že nejspíš netušej, jak moc je to pro nás důležité tohleto řešit a vyřešit a dát jasný signál tomu, že šířit nenávist jakýmkoliv způsobem je ohrožující a není to v pořádku a není to normální. Michale, ako by sme, asi... ja vám do toho skočím, Michal, ako by sme teda mali reagovať, že čakáte, že vám napíšu a že čo by sme mohli povedať, aby to bolo ľahšie možno pre vás? Já jsem to v podstatě čekal, že mi někdo jako z našich známých napíše, akorát prostě tyjo, to je hrozný, co se stalo, že jo, třeba nějaká jenom empatie, něco, aby dali najevo, tyjo, tak je to nepříjemný pro vás určitě, pro celou komunitu a chápu, že vás to zasáhlo, jenom nějaká pozornost si myslím, že je fajn, nebo, ale je pravda, že část našich blízkých taky, kteří se tomu tématu třeba věnujou, třeba pracovně mají na starosti třeba HR v práci a tak do toho taky aktivně teďka se zapojují a říkají, že to není v pořádku a baví se o tom otevřeně v práci, že nemůžou někoho nenávidět jenom proto, že se nějak narodil. Michal, ešte sa spýtam takú otázku. U nás včera v nedeľnej diskusii, bolo to na inej spravodajskej televízii, vlastne moderátor tejto politickej diskusie urobil ten coming out. Priznal sa k tomu, vyjadril účasť, vyjadril podporu. Ako je podľa vás, páni, dôležité možno teraz, aby toto tie verejne známe osobnosti to robili, aby vyšli s tým von? Já bych ještě, a nemyslím to nějak, prosím, kriticky, jenom bych byl opatrný se slovem přiznání. Když se někdo k něčemu přiznává, tak to vypadá, že má v něčem vinu nebo podíl viny. A mít odlišnou sexuální orientaci není nic, za co by se člověk měl stydět, takže coming out je víc s něčím ven. Mně to slovo přiznání k tomu se moc nehodí, ale chápu, jak se to myslel, že to nemyslíte samozřejmě v negativním slova smyslu a mě tenhle ten čin Rastislava udělal velkou radost v celé té temnotě, která nastala, protože si myslím, že právě tohle příběhy, které mají konkrétní tváře a konkrétní jména, dávají mladým queer lidem největší naději. A i my jsme se jako mladí chlapci upínali ke známým zpěvákům, hercům, moderátorům, kteří se za to nestyděli, kteří o tom mluvili i veřejně, kteří nemuseli nutně chodit po ulici a mávat duhovou vlajkou a upozorňovat na sebe nějakým způsobem extrovertně. Nemuseli nutně z toho dělat mega show. Stačilo o tom mluvit tak jako přirozeně, tak jako když někdo řekne, já mám skvělýho, když vy byste se pochlubila v rozhovoru pro novináře, že máte skvělýho manžela a že ho máte ráda, tak proč by někdo, kdo má doma partnera stejného pohlaví, nemohl říct to samé bez studu a obav z toho, jestli nepřijde o práci, jak se na ní budu koukat v obchodě, kam půjde ráno pro rohlíky a tak dále. Takže myslím si, že to, co udělal ten moderátor v přímém přenosu, je velká odvaha, zvlášť v kontextu posledních událostí a potřeba a nutnost pro mladí lidi, kteří tyhle vzory, ať už je to kdokoliv, potřebují. Vy ani nedávate moc rozhovory, takže ja som bola celkom prekvapená, že ste súhlasili. Čiže cítim z toho, že aj vy máte takú nejakú potrebu k tomu teda niečo povedať. Je to tak?
Já si myslím, že jsme rádi, že můžeme inspirovat lidi ze Slovenska i z Česka nějakým takovým způsobem a snížit možná trošku napětí, ukázat někomu dalšímu, že je to v pořádku, když máte rádi stejné pohlaví a že jste stejně dobrý člověk jako kdokoliv jiný, přestože to třeba není jako většinová orientace nebo většinový rodinný uspořádání kor na Slovensku, který je přece jenom asi trošku konzervativnější. Ale my třeba, když už jsme zakládali náš Instagramový účet třeba před těma 5 lety, tak jedna z těch mých motivací, proč přijít o část soukromí, byla, že lidi nemají rádi nebo cítí nenávist tam, když něco jako neznají, když je něco pro ně vzdálený a tak se toho radši bojí. Že prostě neznají žádný geje, tak si myslej něco, třeba že všichni mají dečku na televizi a to nebo že všichni se chovají nenormálně a podobně, jo. A tak ta představa se v podstatě vůbec nemusí zakládat na pravdě. A tak jsem říkal, že když nikdo nezná třeba 2G, jako třeba teďka 2G, který vychovávají děti, tak může znát nás a může to snížit jejich strach z neznámého a ten strach může proměnit ve vědomí a můžou prostě si potom říct, vlastně tak fajn, tak kluky znám, kluky jsou v pohodě, jsou normální, o ty holky se hezky starají, dobrý, tak to mám vyřízený a už mě to jako nemusí moc trápit. Znám, už je znám, tak znám je. A to tak cítíte, že to znám, malo tento efekt? Určitě jo, určitě jo. I to dokážeme říct ze zpráv, které nám lidi s odstupem let třeba posílají, nebo se nám stává, že nám napíšou, že jejich maminka nebo babička si kvůli nám založila Instagram, nebo že jí musela dát na plochu odkaz, aby si tam mohla jako kliknout a rovnou se koukat třeba na náš kanál na YouTube nebo na Instagramu. Takže určitě to takový efekt mělo a má to smysl, takže pokud někdo se takhle vyautoval v televizi, tak to určitě pomohlo minimálně jednomu člověku, který ho to inspiroval k tomu, že se třeba může mít bát a určitě to má smysl v tomhletom směru. Urobiť coming out určite nie je minimálne na Slovensku asi také jednoduché. Ako ste to prežívali vy? Aký bol ten váš coming out a ako to brali vaši rodičia, blízky a okolie? A na tom se hodně podepisuje, kde jsme vyrůstali v našem dětství. Já jsem z, řekněme, sociálně problematičtější části republiky v severních Čechách, které jsou stejně jako severní Morava, řekněme, drsnější a konzervativnější. Asi bych to srovnal tak jako Praha versus střední Čechy, Bratislava versus Košice možná. Mm-hmm. A Michal je ze středních Čech, takže myslím si, že tu startovací pozici měl v tom lepší, já v tom trošku komplikovanější. A navíc jsem nastupoval do první třídy v roce 1990, čerstvě po tom, co Česká republika začala si užívat první kapky demokracie. A vůbec jsem neměl o co se opřít. Nebyly seriály, ve kterých by vystupovali gejové. Nebyli moderátoři, kteří by o sobě veřejně říkali, že jsou gejové. Když se někde objevil nějaký gej nebo lesba v televizi, tak to většinou byla karikatura. Zdůrazňovala se ženskost, ti herci, kteří hráli geje, nosili boa a podpatky, jak kdyby to takhle bylo na denním pořádku. Sami si můžete podívat, že my takhle běžně oblíkaní nechodíme. A hledat ten vzor nebylo vůbec snadné, až s příchodem třeba západních seriálů typu Beverly Hills nebo Melrose Place se tahle situace zlepšovala a můj coming out i podle toho vypadal. Já jsem měl velký strach to říct doma mé mamince, měl jsem velký strach o tom mluvit i před svými kamarády a ve finále jsem se vyoutoval doma až, teď nevím přesně, ale bylo to po 18. narozeninách, možná 19, 20 mi bylo, nevím úplně přesně. Mám to v takové noze trošku, ale maminka, protože moji rodiče jsou rozvedení, náš tatínek s náma nežil od mých 6 let, tomu jsem měl extrémní strach to říct vlastně až do fáze, kdy jsme pořádali s Michalem oslavu naší registrace, my jsme tomu, teda drze tomu můžeme říkat svatba, pro nás to byla svatba a mělo to ten stejný význam, tak až tehdy se to vlastně můj otec dozvěděl, kdy dostal pozvánku. Ale mamince jsem to řekl tady někdy po 18. narozeninách a její reakce byla plačtivá, primárně protože měla strach o to, abych neměl špatný život, abych nebyl v ohrožení, aby mě kvůli mojí orientaci někdo
neublížil a sekundárně proto, že jí bylo líto, že nebudu mít v životě děti. Že si myslela, že bych mohl být dobrý táta a že ta příležitost se nenaplní. Tak naštěstí obě dvě ty obavy se rozptýlily velmi brzo a velkou satisfakcí pro mě bylo, když pár let poté maminka s náma seděla u společného stolu, večeřeli jsme nebo jsme šli někam do divadla a maminka mi řekla, že je vlastně na mě hrdá a že je ráda, že jsem gay a že žiju v pravdě. A to pro mě, pardon, mám z toho ještě pořád husí kůži, pořád to pro mě znamená a jestli nás poslouchá nějaký rodič, který tuší, že by to takhle mohlo být i u něj doma, tak prosím, jděte tomu trošku naproti a velmi citlivě se zeptejte. Protože já jsem třeba strašně dlouho čekal, až se mě na to někdo z rodiny zeptá. Já jsem měl strach to téma otevřít sám a to nahození té otázky a pokud v té otázce už je rovnou přijetí a pochopení toho dítěte, tak je extrémně klíčový. No já jsem v podstatě měl vždycky velmi podporující a tolerantní rodiče, přestože jsem žil na malém městě, tak moje zájmy v dětství nebyly takový, který by byly pro kluka obecně akceptovatelný, nebo v podstatě čekáte, že kluk bude hrát fotbal a já jsem chodil tančit, já jsem stepoval, country tance jsem tancoval, hrál jsem na klavír, takže už vlastně tehdy vlastně jsem chtěl panenku Barbie, když mi byly třeba 4 roky, tak jsem si přál od Ježíška panenku Barbie a moji rodiče mi ji pod stromeček dali. takže já jsem vždycky měl rodiče, který mi naslouchali, A myslím si, že byli poměrně odvážní v tom, že mi byli ochotní dát to, po čem jsem toužil. Takže já jsem samozřejmě, i tak to bylo těžké, když jsem v 16. procházel nějakým coming outem, protože sám jsem vlastně nevěděl, jestli jsem gay, nebo jestli jsem bisexuální, nebo co se vlastně jako děje s mým tělem, co se mi líbí, co se mi nelíbí. Myslím si, že i pro toho člověka, i když má veškerou podporu, tak i pro něj je těžký se sám sobě vyznat. Pro jakýhokoliv dospívajícího člověka. Ale myslím si, že moji rodiče na mě poznali, že jsem náladovej, že se mi často mění nálady, že mám takovou jako rozbušku, že jakmile mě něco vykolejí, tak jsem třeba zprostej, nebo se hádám, nebo tak. Takže vlastně jako cítili, že nejsem v pohodě, že se mi něco děje. A jednou před víkendem v pátek si pamatuju, že měli odjet na chatu a mamka říkala, tak dobře, tak co se děje? A já říkám, ne, v pohodě nic, a ona ne, tak já neodjedu, dokud mi to neřekneš. Tak jsem jí dobře říkal, hele, nelíbí se mi holky, líbí se mi kluci. A ona říkala, a jestli je to jistý? Jsem říkal, že jo. A ona, no dobrý, tak já jsem se bála, že bereš drogy. Tak vlastně ona se bála toho, že někde fetuju a tak. A tohle to byla pro ní přijatelnější varianta. A říkala, no, tak a samozřejmě měla o mě strach, že to budu mít v životě těžší, že nebudu mít děti. Ale já jsem si říkal, že v životě to budu mít těžší, když to připustím. A já jsem to nikdy nebral jako nějakou překážku, ani jako výhodu. Prostě jsem to bral tak, jak to je a byl jsem zvyklý tvrdě pracovat za tím, co chci a po čem toužím. Takže nějaká orientace, to jsem nebral jako věc, která by mě měla v životě uškodit nebo měla být překážkou prostě už od té chvíle. A v tu chvíli se to ve mně zlomilo a najednou ten můj vnitřní svět byl v souladu s tím vnějším, s tou mojí rodinou, která mi je nejbližší a já jsem se zase zpátky srovnal a už jsem prostě jako mohl fungovat a teďka po 17 letech máme skvělý vztah s oběma rodičema, jezdí k nám na víkendy a naše děti jezdí k ním na hlídání a podporujeme se navzájem a naši rodiče nás hodně podporovali v době, kdy jsme se rozhodli založit rodinu taky. Vy ste aktívni na Instagrame, aj vám možno píšu mladí ľudia, že ako to urobiť, alebo chcú po vás aj takéto rady, že ako to tým rodičom povedať, ako to okoliu povedať a kedy možno. Zaujímajú sa? Radíte? Áno, áno, ale vzhledem k tomu, že v našem publiku převažují ženy, ktoré už deti mají, tak si myslím, že ty dotazy směřují spíš od rodičů, třeba i budoucích queer dětí, chtějí být na tu situaci připraveni, chtějí mít zjištěno, jak by třeba jako rodiče měli ideálně reagovat. A pokud se nám ozve někdo, kdo je, řekněme, v psychicky citlivějším rozpoložení kvůli tomu, že prochází coming outem anebo ho chce udělat a neví jak na to, tak se úplně necítíme na to být těmi nejlepšími mentory
a velmi rádi a často odkazujeme třeba na poradnu s barvou ven, kterou provozuje v Česku Prague Pride organizace, kde jsou mentoři, kteří jsou na to profesionálně vyškoleni, aby prováděli toho člověka správně, aby neudělal žádnou chybu. Asi by nebylo dobré, kdybychom to dělali my na amatérské úrovni, i když máme osobní zkušenost. Na část otázek rádi odpovíme, ale pokud už cítíme, že to je vážnější, že ten člověk třeba přemýšlí o sebepoškozování nebo něco závažnějšího, tak směřujeme na poradnu. Ale samozřejmě cítíme to, že znají nás jménem, ví, jak vypadáme a možná v nás tím pádem chovají větší důvěru, takže tu velkou společenskou odpovědnost v téhle otázce rozhodně cítíme a využíváme ji ve prospěch těch lidí, kteří potřebují pomoc, když ji chtějí od nás. A tým maminkám, co radíte? Otevřenost a pravdu, to je vlastně nejlepší recept na úplně všechno. Nemá cenu hrát v domácnosti nějakou schovávanou tichou poštu, nemá cenu dělat, že něco nevidím, nemá cenu prohlubovat dál trápení, pokud vím, že můj manžel při sledování televize, kde se objeví gay, má homofobní řeči a já tuším, že moje dcera nebo můj syn pravděpodobně budou součástí té komunity nebo se jich to může nějakým způsobem týkat, tak s tím něco dělám a nemlčím. Jasně, není to úplně jednoduchý, najednou řešíte dilema mezi dítětem, kterýho milujete, mezi manželem, kterýho milujete, ale tyhle situace jsou velmi časté a tohle to taky ubližuje. Koukáte na seriál a najednou jeden z rodičů pronese: Ježíš Maria, podívej na toho teplouše. A v tu chvíli, pokud u toho sedíte, u toho filmu s těma rodičema, tak by vám srdce vyskočilo z těla a krve by se ve vás nedořezaly, jak špatný pocit u toho máte. Takže já bych radil dávat si pozor na to, co říkám a jak říkám, v jakém kontextu, pokud si nejsem stoprocentně jistý, jak to mají moje děti nastavené. Já pokud můžu poradit nějaké konkrétní věci, co já bych třeba, co bych dělal já, pokud se nám tohle to stane, tak já bych doopravdy, jak říkal David, dal jasně najevo, že jsem s tím OK, že podporuju jiné děti, které třeba s tím letím zápasej, že řešejí, jak to vlastně vevnitř mají uspořádaný, jaký jsou, jaký budou, čím chtějí být. A myslím si, že fajn, jenom třeba když koukáte na zprávy a ukáže se tam záběry třeba z Prague Pride nebo z Pride v Bratislavě, doufám, že máte Pride, máte, mají Pride v Bratislavě, tak říct, to je dobře, že gay nebo LGBT komunita už může takhle vyjít, můžou oslavit to, že dřív se třeba nemohli ani projevit, teďka asi Bratislava, průvod Bratislavě příští rok bude silný. Tak je to super příležitost to téma doma otevřít a jasně rovnou říct, já jsem s ním v pohodě, je super, že se mají rádi, láska může mít mnoho podob a pokud jsou dobrým člověkem, tak je super, že můžou být i otevřeně tím, kým doopravdy jsou. A zároveň ještě pokud byste chtěli něco dělat teď, tak existují seriály a já moc doporučuji rodičům se na něch s dětma s ohledem na věk určitě kouknout společně a bavit se o těch tématech, které jsou nejen třeba o různý o sexuální orientaci, ale o vývoji. Takovej jeden z těch nevinnějších, jeden víc zaměřený na city je třeba Heartstoppers, to jsou srdcerváči. Je to dabovaný, v češtině je to dabovaný, tak nejspíše ve slovenštině. A je to věc, na kterou se můžete podívat společně. Tam ta gay tematika je v podstatě velmi platonicky hezky zpracovaná. A pokud máte už starší dospívající děti, tak existuje seriál Sex Education. A ten já taky vnímám jako něco, co je věc, na kterou se člověk určitě nemusí stydět, kouknout se společně s dítětem a pobavit se, jo, hele, to je pravda, nebo říct si, tak to jsem si nikdy neuvědomil, ale mají v tom pravdu a je to super, že se o tom na tom můžeme bavit. Třeba když vy se sami to téma bojíte doma otevřít, tak to může otevřít seriál. A já bych ještě přidal jednu věc, která mi leží na srdci dlouho, že bych v rodičům zakázal u tohohle tématu jednu větu, a to je, co na to řeknou lidi. Proč by mělo rodiče zajímat, co na to řeknou cizí lidi, když jde o vaše dítě, o vaši domácnost a váš příběh? Kdo jiný by vám vlastně měl v životě před vaší smrtí vystavit vysvědčení za kvalitu vaší lidskosti než děti nebo než nejbližší? A musím a chci tady veřejně říct, že jsem strašně hrdý na svoji mámu, která tyhle obavy měla taky.
velmi statečně se s nima poprala po každý, když narazila, když potkala spolužáka nebo někoho známého, kdo byl v úplně jiném názorovém táboru a nestyděla se za to, že její syn je gay, mluvila o tom, vždycky mě bránila a hájila bez ohledu na to, co na to řeknou lidi. A to si myslím, že je velká hodnota, kterou my jako queer děti oceníme na našich rodičích, že nás v tom nenechají a že oni jsou v tu chvíli v tom nejcitlivějším období to jediné, o co my se můžeme opřít. Kamarádi jsou fajn, ale ty s váma nebudou ve všech těch nejhorších časech. A rodiče jsou ten kmen, o který se potřebujete opřít. A když ten kmen začne vrávorat a spochybňovat, tak vás to strašně moc rozhodí. Tá moja ďalšia otázka s tým súvisí, že keď už to povedia queer deti rodičom, čo potom ďalej? Že pomôže týmto deťom, ak to povedia potom rodičia ďalšej blízkej rodine, alebo to majú nechať na tie deti, že sa to proste... Alebo viete, ako to býva, že síce potom rodičia vedia, ale je to také rodinné tajomstvo v rámci tej úzkej rodiny, alebo je lepšie, keď proste rodičia s tým povedia, tak pozri, môj syn je gej, alebo je lesba, alebo je nebinárny. Že čo je lepšie pre to dieťa? Čo je vtedy lepšie urobiť? Jak říkám, my asi doopravdy nejsme odborníci na tohleto téma, takže si netroufneme takhle poradit, ale můžeme říct, jak to bylo u nás. A u nás se to odvíjelo od toho, kdo ty lidi viděl. Takže já jsem třeba svoje tety a strejdy několik let neviděl, protože jsem už chodil na střední školu a nebo jsem chodil na vysokou školu potom a nebyla příležitost jim to říct, tak prostě s nima dřív viděli moji rodiče, tak jim to při nějaký dobrý příležitosti, když na to přišla řeč, když se zeptali, jestli už mám holku, tak jim to řekli, takže moji rodiče docela v podstatě byli nápomocní. Myslím, že mi to i pomohlo mě osobně, když to takhle vezmu zpětně, že to za mě rodiče vyřídili a já jsem jim to nemusel říkat. Bráchům jsem to říkal sám a to byla vždycky otázka na minutu. Jsem to řekl a bylo to vyřízené. No. Takže a spolužákům tak doopravdy to bylo podle mě toho, kdo se s tím jako potkává. No. A ještě za mě třeba moje babička mě vyautovala před mým tátou. Já jsem nebyl ten první, který mu to řekl. A já jsem vlastně ve finále byl. Nejdřív mě to nazlobilo, že jsem to chtěl, aby... Já jsem chtěl, aby se mě táta zeptal. Já jsem chtěl, aby to otevřel to téma on. A on to nikdy neudělal, nebo vždycky mě na rovinu seznamoval s tím, že tak kdy přivedeš nějakou holku. A to pro mě pořád nebylo to otevření toho tématu. On vůbec nepřipustil tu variantu, že by to mohl být kluk. Ale za mě třeba velmi dobrým receptem ve fázi, kdy už máte dlouhodobě partnera, jste s někým 3 roky, tak prostě ho jednoho krásného dne sebrat a přijet s ním na rodinný oběd a vrazit do toho vidle. A pokud je to fajn člověk a všichni v té rodině jsou normální, tak přece nikdo nikoho nevyhodí, nebo by neměl vyhodit od svátečního oběda. A když ti rodiče poznají vašeho partnera, zjistí, že to je fajn chlap nebo fajn holka, tak to je přece ten nejlepší recept, protože si něco nepředstavujou, ale už mají hmotně před sebou člověka. A mně přijde, že ty prarodiče mají někdy jako i větší takový odstup, nadhled, že jsou jako ochotnější nebo to přijmout a v podstatě vy máte obrovský strach a pak se ukáže, ne vždycky samozřejmě, ale často se nejspíš i ukáže, že vlastně no ok, tak jsme to jako nemuseli tajit tolik let nebo nemuseli jsme kolem babičky opatrně našlapovat, že je prostě starší a že by se z toho zbláznila, tak třeba nezbláznila, no. Keď sa vrátime k tej nenávisti, vy ste v tom mladšom veku okolo tých coming outov vnímali nejaké negatívne emócie alebo mali ste aj nejaké hejty a nechcem hovoriť, že či ste sa stretli s násilím možno, lebo aj také sa deje. Mali ste takéto skúsenosti od spolužiakov a podobne? Určite som zažil niekoľko negatívnych reakcií, pretože tým, že vlastne som tancoval a hrál na klavír, tak jsem byl i poměrně snadný terč. I jsem byl takovej chytrolín, že jsem byl takový jedničkář v té třídě, tak to taky není jako oblíbená postava ve škole, ten kdo vyčnívá před ostatníma známkama. Takže jsem se s tím samozřejmě setkal, ale paradoxně jsem se s tím setkával s těma jako že jsem gay, nebo tak jako nějaký jako posměšky nebo nějaký poznámky, tak jsem se s tím setkával do chvíle, kdy, než jsem se vyautoval, než jsem to těm lidem řekl a ve chvíli, kdy jsem jim řekl, OK, tak jsem gay, tak od té chvíle prostě jako nikdo. Ten člověk
který věděl, že to tak je, tak se mi jako už neměl jako potřebu se ani vysmát. Zobrali jste jim náboje vlastně. Ale zároveň jsem chodil na gymnázium, přece jenom je to už jako výběr lidí, nějaká selekce a je to snažší v takovém prostředí potom se třeba vyautovat i na vysoké škole nebo v Praze víc prostě ve metropoli než na vesnici a respektuju to, že to ne vždycky je takhle snadný a že to vaše prostředí nemusí být takhle vítající. Já jsem to měl podobně, že do té doby, dokud jsem to tajil a sám jsem nenašel tu odvahu to veřejně říkat svým známým, tak jsem cítil tu homofobii vlastně okolo sebe mnohem víc, protože si možná i přede mnou i moji kamarádi nedávali pozor na vtipy, který by už potom třeba neřekli, protože by je sami vyhodnotili jako nevhodný a do té doby jim to přišlo v pohodě, protože si mysleli, že se mě to netýká. Ale jestli jsem zažil někdy jako nepříjemnou nenávist, tak to nikdy nebylo od někoho, koho jsem znal a koho jsem si vážil, ale protože jsem pracoval leta v televizi Nova jako reportér, tak občas jsem dostával třeba hnusný e-maily nebo dopisy typu stáhněte toho teplouče z obrazovky, kdo se na ní má koukat a taky uvnitř televize, i když je vždy obecně média, jsou celkem gay-friendly prostředí, protože spoustu queer lidí má talent na mediální dovednosti, tak jich spoustu v médiích pracuje. Tak i zevnitř médií jsem cítil v některých okamžicích nenávist nebo odpor některých kolegů, ale byla kultivovaně zabalená do hezčích slov, než aby to byl jako sprostý útok. A veřejně, už když jsme se stali táty dvou dětí, tak veřejně se nám nikdy nestalo, že by nás někdo konfrontoval tváří v tvář, jaksi naživo, jenom online a s takovými lidmi my se ani máme potřebu bavit a ztrácet si jima čas, když někdo je vulgární, tak to je pro nás stopka a tam debata končí. Já bych, jestli ještě bych k tomu mohl něco přidat, jo, tak občas, když jsme teďka děti dávali do základní školy a podobně, tak jsem se setkal s názorem, že třeba je dobře dát ty děti do běžné státní školy. Nebyl to jako náš případ, že bychom to řešili, ale obecně, že lidi říkají, že je dobře dát ty děti do základní školy, protože tam se aspoň setkají s širokou paletou jakoby lidí z různých sociálních skupin a aspoň se jako naučí se všema vycházet nebo fungovat. Ale možná dám naději všem těm, kdo třeba se na té základní škole necítí dobře, tak chci říct, že čím budete starší, tak tím se to prostředí, ve kterém se pohybujete, bude zužovat a vy si ho můžete vybrat. Vy si potom vyberete společnost, kam budete pracovat, vy si vyberete svoje přátele, vy si vyberete okruh, ve kterém budete fungovat a v podstatě jste nucený, v podstatě jenom na té základní škole jste nucený potkávat lidi, se kterými se třeba vyloženě neschodnete. Ale čím budete starší, a já to tak jako cítím, že já se prostě taky nebavím s každým, nepotkávám se s každým, když mi je někdo nesympatický, tak se prostě nevidíme, tak je to docela příjemná věc v životě, že když se teďka necítíte dobře, tak třeba za rok už budete v úplně jiném okruhu lidí, kde se budete cítit dobře a můžete si podle toho vybrat zaměstnání. Spousta zaměstnavatelů se teďka zajímá o situaci LGBT lidí, takže pokud víte, že je to pro vás důležitý, tak se postupně můžete najít doopravdy prostředí, ve kterém se budete cítit bezpečněji. A je to dobrý krok a určitě tomu fandím, že si podle toho člověk vybírá, kde chce žít, jak chce žít, co chce dělat. A páni, keď porovnáte tú situáciu queer detí, keď vy ste boli mladší a teraz, aj s nástupom sociálnych sietí, je podľa vás lepšia tá situácia alebo je skôr horšia? Určitě je lepší v tom, jaké možnosti dnešní děti mají, co všechno se můžou dozvědět, s kým se můžou napřímo spojit, s kým můžou sdílet svoje pocity a svoje otázky. V tom je to určitě lepší. V čem je to drsnější a možná nepříjemnější je taky ta negativní stránka sociálních sítí, že kdokoliv, kdo má svůj účet, tak na vás může takzvaně skočit se svým názorem a ublížit vám tím. Takže ono to má svoje pro a proti. Zároveň si myslím, že je super, byť asi spousta diváků mě za tenhle výrok teď bude nenávidět, že je super, že děti nemusí nutně ve své pubertě teď deklarovat, jaká je jejich sexuální orientace. My jsme byli velmi tvrdě tlačeni do toho, aby vlastně jste byli buď to hetero,
anebo teda homo, nic mezi tím. A to, co my slýcháme teď i od rodičů, teen lidí v současné době je, že spousta mladých lidí prostě neví. Prostě se hledá a hledá se několik let. A když se jich zeptáte, a koho miluješ, kluky nebo holky, tak řeknou, lidi, já nevím. Já nevím, jestli mě sexuálně víc přitahuje muž nebo žena. Já miluju teď Jarku, protože je moje nejlepší kamarádka, ale zároveň miluju Pavla, protože je taky sympatický. A mluví o tom jako o lásce, která nemá žádnou nálepku. To si myslím, že je pro duševní zdraví mladých lidí skvělý prostředek na to, aby měli v klidu a v pohodě čas se zorientovat. Já jsem to nedávno říkal na debatě, kdy jsme byli na Karlově univerzitě, teď před plnou aulou, přišlo na nás tam 300 lidí si to poslechnout, že mě hrozně pomáhla jedna jediná věta v časopisu Bravo, v sexuální poradně, kde bylo napsáno, klid, nestresujte se, pokud je vám 15 nebo 16, tak pořád můžete mít kluci, pořád můžete mít rádi ještě kluky. Je v pořádku, pokud teď ve svých fantaziích myslíte na kluky i na holky. Je to v pořádku, vy se hledáte, máte na to nárok. A tahle ta jediná věta v tom časopise mě velmi uklidňovala a neuvrhla mě do pocitu, že jsem vlastně zvíře, že nepatřím do společnosti nikam, že jsem vlastně odlišnej. Utvrzovala mě v tom, že je v pořádku, že mám nárok v pubertě se hledat. A hovorí sa o tom podľa vás dosť, alebo je tá výchova možno aj na školách trošku v tomto zanedbaná? Asi záleží na jaký škole a záleží kde. Ja tuším, že na Slovensku sa to vôbec nemôže zmínit, je to tak? Taký je návrh, myslím, našťastie ešte nič také návrh, nemáme. Tak, no. Jo, to je desivý. Tak já si myslím, že je všechno o učitelích a že určitě se někde na škole o tom mluví dostatečně a je to fajn a děti se tam cítí respektovaný. A pak jsou určitě školy a třídy, kde to tak fajn není. Takže asi se to postupem času se to určitě lepší, protože vychází ještě víc publikací, jsou různý přednášky, kdy do škol docházejí externí lidi, kteří se obecně zajímají o vývoj sexuality a dokážou do té školy přinést trošku jiný, možná pokrokovější pohled, než v té škole zatím převládá. Takže podle mě se to někde lepší a někde to zůstává stejný. Ja som dneska ráno nazrela na váš Instagram a mali ste tam rozhovor s vašimi holkami, majú 6 rokov, a kde ste im vysvetľovali, predpokladám, že o čom tento vlastne rozhovor bude. Čo ste im vtedy hovorili a čo vám oni na to povedali, že o čom tento rozhovor bude? Tak tím, že naše děti nastoupily do první třídy, tak už si uvědomujeme, že můžou být veřejně nebo v kolektivu dětí konfrontovány s tím, kdo jsou jejich tátové, takže na tyhle situace připravujeme. A jak jsem mluvil před chviličkou o tom, že nejlepší recept na harmonickou domácnost je pravda, tak my našim dětem říkáme pravdu přesně postupně tak, jak jsou schopní ji pobrat. A v tuhle chvíli už naše šestileté děti ví, že ve světě to není tak růžové, že všude žije jenom maminka a tatínek a mají spokojené děti a pak umřou a ty děti se o ně postarají, že rodiny jsou barevnější, že vztahy jsou trošku komplikovanější a říkáme jim, že oni mají dva táty, protože my dva jsme se natolik milovali a milujeme se, protože jsme chtěli rodinu a že jsme chtěli je. A kdyby my jsme je nechtěli, tak oni dvě se nenarodí. Nenarodili by se jinde, oni jsou naše. Takže jim dáváme ten pocit bezpečí, že kdyby jim náhodou někdo řekl, že tohle, to, co mají doma, je špatně, tak aby byli schopní si to sami před sebou obhájit. Zároveň máme okolo sebe spoustu přátel, který třeba jsou rozvedení, nebo je single matka, nebo je lesbická matka, nebo ve školce potkávali i různá etnika, rodina a tak dále. A to, o čem jsme se dneska ráno bavili, je, že já jsem jim říkal, co budeme dneska dělat, že budeme dělat rozhovor pro televizi a že do té televize jdeme mluvit proto, aby jsme mladým lidem na Slovensku řekli, že se nemusí cítit v nebezpečí, že bychom je chtěli inspirovat pro to, aby našli klid ve svém životě. A holky to se zapojily do debaty, byla pro mě trošku, Michal už byl v práci, byla pro mě trošku složitější ta část, kdy jsem mluvil o tom, že někdo někoho zastřelil. To pro ty děti nebylo úplně 100% pochopitelné, proč by to ten člověk vlastně udělal.
Mysleli si, že Slovensko je země, kde policajti chválí někoho za to, že zastřelí někoho ze sexuální menšiny, tak jsem je uklidňoval, že tak to není, že ten člověk se inspiroval od příspěvků, videí a textů dalších zlých lidí a zlo dělá zlo. Bavili jsme se o tom asi 15 minut, ale ta pointa toho rozhovoru byla taková, že kdyby náhodou se kdekoliv ve svém životě setkali s někým, kdo by byl jakkoliv, čímkoliv odlišnej, a to znamená, měl by větší břicho, jinou barvu vlasů, nebo by objal kluk kluka, holka holku a někdo jiný by se jim smál, tak jejich společenská role je nemlčet a podpořit toho člověka a bránit toho člověka. To si myslím, že potřebují všichni, bez ohledu na sexuální orientaci, aby se nás veřejně a v kolektivech dokázal někdo zastat, protože je nejhorší, když se vám děje křivda a všichni ostatní mlčí. Akú by ste chceli budúcnosť? Budúcnosť pro svet nebo pro nás? Ono je to ťažké rozdeľovať, pretože tým normálnym ľuďom to príde, že prečo by sme sa mali deliť len na základe toho, koho ľúbime alebo s kým chceme mať sex. Čiže ja by som to možno tak akože zovšeobecnila, že pre nás všetkých, že akú by ste chceli mať budúcnosť a v akej budúcnosti by ste chceli, aby vaše dve baby vyrastali. Aká by mala byť? Tak ja budu mluvit i k sobě, protože vlastně tím, kdy my jsme vyrůstali, tak doopravdy se byli gejové a lesby na okraji společnosti, ale existovali. A je pravda, že ta mladší generace tím, že objevuje svoji sexualitu a konečně si říkáme, že je OK cítit různé věci, tak vlastně je to i nápor na nás, na rodiče, jak vlastně ty naše děti... A jaký budou mít dospívání, jak to bude, jestli budou v bezpečí, jestli se dokážou najít, jestli dokážou postupně najít to, kým doopravdy jsou. A myslím si, že je to výzva pro každého rodiče, včetně nás, i když prostě jsme vyrůstali, i když jsme ne úplně typický, tak i tak jako rodič cítím, jak já to zvládnu, co bude za těch 10 let. A myslím si, že jediný recept je naslouchat. A já i tak vlastně obecně říkám, když se dětem něco jako děje, tak když nevím, co dělat, tak nějaký tak obětí a nějaká bezpečná náruč je to, co je většinou uklidní a řekne to mnohem víc než slova. Takže bych přál a přál bych si, aby jsme všichni v budoucnu dokázali řešit věci, kterých se bojíme, nebo na které nestačíme, nebo uklidňovat ostatní nějakým obětím, nemusí to být fyzický obětí, ale chápavost, vyslechnout je nějaká tolerance, nějaký respekt k tomu, že si někdo se nějak cítí. A to bych si přál, aby jsme dokázali se tomuhletomu postavit a zvládnout to. Já to vidím velmi podobně, souzním s Michalem, ještě bych tomu možná doplnil jednu věc, že si myslím, že je strašně klíčový pro to, aby jsme uchopili velký benefit, který obě země máme, a to je demokracie. My máme demokracii, my přece můžeme žít tak, jak chceme, my můžeme cestovat, my můžeme milovat, koho chceme. A já vlastně vůbec z principu nedokážu pochopit, proč některý lidi natolik ovládá strach z něčeho, co je přímo neohrožuje, že dokážou plodit nenávist. Nechápu, proč Igor Matovič musí psát příspěvek, kde píše, že je hetero. My to víme všichni. A jestli je to dostatečně sebevědomý a chytrý chlap, tak proč nás v tom ujišťuje? Proto, aby se vymezil, protože má strach z nás homosexuálů. Když někdo brání tradiční rodinu, když někdo vytváří obranu před něčím, tak vytváří obranu před něčím, co je nebezpečné. A já chci vědět od odpůrců, bez ohledu na to, jestli jsou věřící nebo jsou ateisté, čím jsme nebezpeční, čím konkrétně ohrožujeme rodinu, která si žije harmonicky, má svůj vlastní život, čím je ohrožuje sousedství lesbického nebo gay páru s dětmi. Házíme kameny do oken, týráme nebo žereme jejich děti, nežereme. Prostě žijeme si poklidně a snažíme se žít tak, abychom naším životem neohrožovali a neomezovali
demokracii a svobodu nikoho dalšího. A to je vlastně to, co já bych očekával od druhých. Dost často se zneužívá boj za LGBT práva označením salámová metoda, že chceme víc, že bychom chtěli ovládnout svět a Soros a gejové, že prostě chtějí nadvládu. To je taková blbost, to je taková blbost, my prostě jenom chceme stejně. A to, dokud to nikdo nepochopí, že prostě jedna skupina lidí je tady a druhá tady a jenom bychom chtěli ty váhy narovnat, tak ten dialog nikdy nemůže pokračovat. Já budu třeba jako rodič naprosto v pořádku a naprosto podporující v tom, pokud se některá z našich dcer rozhodne chodit do kostela a být věřící. My jsme ze Staré Boleslavy, je tady poutní místo, církev tady má velký vliv, jsou tady i politici, kteří veřejně podporují církevní hodnoty. Bohužel ta jejich podpora církevních hodnot obsahuje i homofobii, což je úplně zbytečné, protože stejně tak, jako já bych svoji dceru volně pustil do kostela a pokud bych chtěla věřit v Boha, tak bych ji v tom podpořil, tak bych zase očekával, že rodina, která je silně věřící, nebude mít úplně zatažený rolety a bát se okolního světa, aby náhodou se jejich dítě nedostalo někde do řečí s někým, kdo má jenom sexuální orientaci. Ovládání strachem je to největší nebezpečí a kopíruje se ten model pořád. Teď je to LGBT otázka. Před malým okamžikem, a zase se to vrátí do starých kolejí, to byli ukrajinští uprchlíci, jsou to váleční uprchlíci, předtím to byli jiní uprchlíci. Pak to byl covid a pořád je něco, kdy my se něčeho bojíme, v tu chvíli se nám ani nic neděje, ale ten strach nás ovládne natolik, že začneme radši preventivně nenávidět. A to já nepochopím nikdy. Myslím, že my budeme rádi, pokud lež přestane být považovaná za názor, že to prostě to není pořádku říkat lži a říkat, že na to má někdo nárok a tvrdit, že to je pravda, když není. Tak to si myslím, že musíme změnit. Musíme změnit to, že nenávist není v pořádku. Někoho nenávidět bezdůvodně není OK. Chápu, když vám někdo ublíží nebo máte nějaký trauma, tak chápu, že vůči němu máte negativní emoce, ale když se s nikým nikdy nepotkáte, tak ho nenávidět přece nedává absolutně smysl. Vidím, že máte prehľad aj v našich politikoch a ich výrokoch na túto tému. A tej téme som sa trošku vyhýbala, ale treba možno sa aj na to spýtať. Čo by mali teda robiť politici, aby sme sa mali všetci lepšie, aby sa mali queer ľudia lepšie? Čo by mali robiť? Já dokážu pochopit, že pokud jsem konzervativní politik a hájím konzervativní hodnoty, že mi může být proti srsti podpořit manželství pro všechny, vzít si stužku s duhovou barvou, abych soucítil s oběťmi tohohle teroristického činu. Dokážu to pochopit, že ne každý chce jít s tou podporou nebo s tím soucitem až tak daleko, ale ono stačí prostě jenom mlčet. To mlčení je někdy strašně kouzelný lektvar. A proč to nedokážou ani v téhle situaci někteří politici na Slovensku? Prostě jenom mlčet a přihlížet a nechat situaci už tak vyostřenou být bez přilévání toho oleje do ohně. A to si myslím, že je ten největší problém. A to i v České republice. Vždycky, když se tohle téma nějakým způsobem otevře, tak v poslanecké sněmovně má potřebu vystoupit spousta zastánců tradičních hodnot. Většina z nich jsou rozvedený, rozpadlý rodiny, sami mají spoustu svých problémů, nějaký osobní frustrace a jediný, co dokážou udělat, je opucovat si svoje zakálené boty o rohošku někoho dalšího, o duhovou rohošku v tomhle případě. A já to si myslím, že je to. Pokud nesouhlasím, stačí mlčet. A nebo pokud potřebuju nutně vyjádřit nesouhlas, tak pořád máme celou abecedu písmen a z těch písmen se dají sestavit i slova, které neoblíží nikomu. Já myslím si, že nežijeme na růžovém obláčku, aby jsme očekávali, že všichni budou souhlasit. To rozhodně ne. Ale je tam ta míra toho, jakým způsobem nesouhlasím. Pokud mně se nebude líbit, že na ulici potkám polonáhého člověka a budu potřebovat mu to říct, tak mu říct dobrý den, mohl byste se prosím obléknout, nechci, aby to viděli moje děti, anebo můžu říct, a teď bych mohl tady vychrlit spoustu sprostých a nevhodných slov. No. Já si myslím, že někteří politici se bojí, že pokud vyjádřejí sympatie LGBT komunitě nebo podporu třeba i manželství pro všechny, takže přijdou o svůj post, o svoje voliče a o svoje korítko, tak já bych jim moc přál, aby našli ten důvod, proč kandidovali a kandidovali proto, aby něco změnili a postavili se za lidi, kteří je volili, a ne proto, aby se tam udrželi co nejdýl. Tak to by bylo fajn, aby odhlídli od populismu a dělali to, co je správný. A správný je
narovnat práva všem a správný je myslet na všechny a podporovat i menšiny, a to jsme my. Hovorí Michal a David Vaničkovi. Ja vám veľmi pekne, páni, ďakujem za tento rozhovor, že ste si našli čas a že ste venovali tie vaše slova takejto dôležitej téme. Ďakujem ešte raz. My děkujeme taky a možná na závěr si dovolíte, abych ještě se chtěl omluvit divákům, že tady neviděli vizuálně, jak si naše děti v tomto rozhovoru. Není to proto, že bychom před vámi chtěli cokoliv skrývat. Můžete se podívat na náš Instagram nebo YouTube, kde na svých platformách děti sdílíme a ukazujeme náš život, ale médiím to, jak si nedovolujeme, aby jsme si to uchránili. Tak jo, děkujeme za pozvání. Děkujeme. Majte se krásně a loučím se aj s vámi. Uvidíme se někdy na budúce.